věnuju se vlastní tvorbě, která vychází hlavně z grafiky. A taky se věnuju kurátorství a zajímám se o pedagogiku. No, ta tvorba je pro mě asi nejdůležitější složka z toho všeho. Zajímám se o hlavně vlastně o pomíjivost, což symbolizují ty lebky a kosti. Už se tomu věnuju docela dlouho, několik let, tady tomuto tématu. Zobrazuju vlastně dost často podobné věci, ale ještě mi to nějak neopustilo. Pro mě není vlastně nejdůležitější ten motiv té lebky, toho skeletu, ale spíš právě ta prchavost, která souvisí vlastně s časem, což je pro mě důležitý téma, který vlastně vnímám každý den. Vlastně každý den si čím dál víc všímám toho, jak čas ubíhá rychlejš a rychlejš. A to se vlastně snažím v těch svých pracích vlastně zobrazit tím, že je to takové jakoby pro mě zastavení v čase. To, že to vlastně materializuju, tak ta práce vlastně, nebo ta věc nedokáže vlastně prchnout tak rychle jako ten čas. A vlastně záměrně tam používám takové jakoby materiály, které nejsou z těch nejtrvanlivějších, právě polystyren a montážní pěna. Jsou to materiály, které se dají snadno zničit a do kontrastu k tomu používám například hřebíky nebo různé takové materiály, různé takové součástky. Což je právě ta, když si vezmu třeba ten skelet, tak to je ta věc, co třeba zůstane. Něco se vlastně, celé tělo se vlastně rozpadne a zůstanou po něm nějaké věci. Prostě lepka. Nějak navrátím a poslepu to dohromady. A na to mě právě baví i to, že třeba starší věci vlastně rozřezávám a zase spojuju do nových jako souvislostí, který potom mě baví vlastně v tom, že si tam nacházím ty staré věci, ale zároveň mají jakoby nový význam a dělá to nový celek. Na škole, na ateliéru grafiky na fakultě umění, tak tam jsem se vlastně věnoval víceméně grafickým technikám, z čehož mi nejvíc vyhovoval sítotisk. Ale co mi na tom sítotisku vlastně vadí, ta plochost, a jsem se pak snažil právě rozbít těma, tím, že jsem z těch grafik začal dělat koláže. A potom vlastně po těch kolážích už jsem chtěl zase jakoby vystoupit nějak z toho 2D, tak jsem začal dělat spíš jakoby nějaké jako reliéfní věci a po těch reliéfech už jsem si řekl, že už je na čase vystoupit úplně z toho 2D prostoru do 3D a začal jsem tvořit objekty.